Ahoj, já tě vítám u druhého dílu mýho podcastu Nezlomná mysl. Jsem hrozně rád, že si pouštíš i druhý díl, protože mám z toho fakt radost, protože po prvním díle, co mi chodilo za ohlasy, nebo jste to házeli dokonce i na storíčka, tak mi to dělá obrovskou radost a hlavně vidím, že to má cenu a vidím, že to něco předává. Takže jestli jste po prvním díle s něčím začali, což já vidím, že jste začali, protože někteří z vás mi dokonce i psali, že jste vyšli za svým cílem, za svým snem. Takže je to super, je to nejlepší, je to nejdůležitější, že jste začali, ale teďka je ta druhá věc, to, že musíte vydržet. Takže to jsem tady takhle na úvod chtěl říct, ale možná vás tady trošku překvapím, ale už u druhého dílu tady nejsem sám, ale dneska je tady se mnou můj velice dobrý kamarád a tvůrce obsahu na sociální sítě Lukáš Tomany. Čus, kámo. Můžeš se tak v rychlosti představit, co by si nám o sobě pověděl? Ještě bych Jak se máš? Mám se, kámo, úžasně. Je mi ctí být jako první host v tvém legendárním podcastu. Yes. A mám se fakt skvěle. Poslední dny jdou úplně perfektně, nemůžu si stěžovat. Všechno jde tak, jak chci, takže super, kámo. OK, a jak by se teda představil? Tak jsem Lukáš Tomany, je mi 17, studuju na střední, naštěstí už jenom na půl roku. Potom možná ještě půjdeš teda na nástavbu. Pak si asi ještě budu dodělávat nástavbu, ale vypadnu z Chomutova konečně. A dělám content, točím na Instagram, na TikTok, na YouTube. Snažím se dělat nějaký content, co předává nějakou hodnotu. A takže prakticky to samé, co ty. Yes. To je vlastně věc, kvůli který jsme se začali bavit. Přesně. Můžeme rovnou na to přejít, jestli chceš. Yes. Aby jsme začali tak nějak od začátku a zkusíme vám tady v rychlosti projet naší cestu, nějaký zážitky z naší cesty a potom se zaměříme v druhé části na to, proč je strašně důležité mít kolem sebe ty super lidi a tak dále a tak dále. Myslím si, že to bude super. Takže jak začalo vlastně naše první setkání? Nebo jak jsme se k sobě dostali? No, my jsme oba dva dělali content. Jenom abych to upřesnil, tak známe se cca rok a... Něco přes rok. Rok a půl. Asi tak, no. Rok a půl. Bylo to minulý rok v červnu, na konci června si pamatuju, kdy já jsem šel do akce, konečně jsem se rozhodl s tím, že začnu dělat content a Lukáš taky a narazili jsme na sebe zrovna, když jsem měl nějakých 24 followerů asi tak nějak, no. na mém účtu. Lukáš měl nějakých, nevím, 30, 40, možná začal o pár dní dřív. Takže Lukáš byl přede mnou, hrozně mě to štvalo. To pamatuju, no. A jeden z nás, začali jsme se prostě sledovat navzájem. Já jsem tě začal sledovat a ty jsi mi pak podle mě napsal. Lukáš mě začal sledovat, já jsem mu potom napsal s tím, že cením, kámo, dobrý content. Yes. Bylo to hrozný, ale to je jedno. Prostě začněte a všechno se postupně zlepší. My z toho jsme sami příkladem. A napsali jsme si, že teda super. Že jsme mohli dát trénink. Yes, že bychom dali trénink, který jsme teda po nějaký době, nevím, to nebylo zase tak dlouhá doba. Bylo to docela rychlý. To bylo snad poprvé. My jsme si napsali a podle mě do 2 týdnů tak jsme dali trénink. Yes. Takže hnedka po 2 týdnech, co jsme si napsali, jsme dali náš první trénink. Já jsem Lukáše vyzvedl, Lukáš byl vyklepanej. Já jsem se z toho, jestli ho někde neunesu. Ale dali jsme fitko v
v premiéru v Plzni Mhm. a bylo to crazy, protože my jsme se fakt jako neznali a my jsme si toho měli tak hrozně moc říct, Protože jsme dělali to stejný. protože A jsme začali dělat to stejný, Mhm. měli jsme ty Mhm. samý pocity z té věci, takže vy pokud třeba nemáte, nebo chcete něco začít a váš kamarád, bych to chtěl třeba taky, nebo kamarádka, je to úplně jedno, tak je to super, protože vy když jdete do té samé věci, do toho stejného cíle, ať už to je třeba třeba ta cesta za tou lepší postavou, tak vy spolu budete sdílet ty své zážitky z té cesty, budete se snažit tady prostě jako předhánět v tom, viď? Hmm. K tomu bych chtěl jenom říct, že tohle je strašně důležitá věc, protože já když jsem začal cvičit, tak jsem právě neměl v tom žádného toho parťáka, neměl jsem nikoho, kdo by mě v tom podporoval a byl jsem na to sám a doufal jsem, že jednou přijde ten prostě den, ten osudný den, kdy si najdu toho kámoše, se kterým budu moct tady ty věci dělat a stalo se a byl to prostě nejlepší den, teď jsem prostě za to neskutečně rád a vážím si toho, kámo. Taky, kámo. Ale teď jsme si dali plácli. Ale co jsem chtěl říct, tak já předtím, než jsem potkal Lukáše, tak jsem fakt neměl kolem sebe jedinýho člověka, který by se mnou jel prostě v tomhle tom grindu, který miluju. Jo. A vždycky jsem tak jako doufal, že nějakého takového člověka potkám, ale říkám si, že já bych ho potkat nemusel. Když si to vezmeš, teďka zpětně, kámo, když spolu trávíme fakt jako velkou spoustu času, řešíme spolu miliony věcí, tamhle YouTube video, tamhle Reelsko, tamhle cokoliv ohledně toho contentu, tak je to skvělý prostě. Je to naprosto úžasné. A je crazy to, že my jsme si na tom Instagramu třeba ani nemuseli vyskočit, jo? No nemuseli. A kdyby jsme se nepotkali takhle jakoby brzo, kdyby jsme se nezačali bavit, tak si podle mě strašně nadáváme. to si zase nemyslím úplně jako až tak, ale víš, že kdyby jsme si nevyskočili na tom v těch reelskách takhle brzo, tak jeden z nás se na to mohl vykašlat a tím pádem by toho druhého nepotkal. To nevíš, jestli by ty by si třeba na tom Instagramu vyrostl tak, protože já teďka třeba z mých zkušeností, tak znám třeba ty menší tvůrce, ty mikroinfluencery, co jsou třeba teďka a dělají něco prostě podobného, takže je možný také, že bychom se později třeba jako poznali, ale a mohlo by to všechno dopadnout jinak, že jo? Všechno by mohlo dopadnout jinak a tohle je fakt jako crazy, ale aby jsme pokračovali, o čem jsme vlastně začali, trošku jsme se do toho ponořili, tak dali jsme gym a my poprvé jsme si toho měli tolik říct a bylo to skvělý fitko. Byl to skvělý gym, jeli jsme bomby, jeli jsme záda. Jeli jsme kozy. Fakt. Určitě, pamatuju si to. Fakt? Podle mě jsme dali kozy i záda. Jo, poslouchej. Jsme to dali víc. Dali jsme kozy a k tomu myslím, že ještě tricák nebo bicák. Protože po druhý. Já mám záběr, jak jsme jeli na záda. Poslouchej, ale to je z druhého dne. Protože vlastně my jsme šli 2 dny po sobě. Pravdu. My jsme měli jeden gym a byl skvělej, užili jsme si ho a řekli jsme si, to je dobrý týpek prostě, to by mohlo být dobrý přátelství. A domluvili jsme hned další vlastně. A domluvili jsme další gym hnedka na další den, protože já jsem zrovna jsem byl, že jo, u Plzně, takže jsme toho využili a za ty 2 gymy prostě my jsme točili, my jsme natočili tolik záběrů. Spoustu záběrů. Ale já jsem ty záběry prostě pak skvělý, že jo? Třeba 3 měsíce. Jo, přesně. Já taky do extrémně moc videí a bylo to super. Když si to vezmeš, tak my bychom to s nikým jiným jako nenatočili, museli bychom sami a tohle nám v tom jako šíleně pomohlo, že jo? Extrémně. Takže crazy, no. A po fitku
si pamatuju, že jsme ještě dávali protein. Jo, v kufru si měl protein z Z Decathlonu. Decathlonu, který jsem... Ty jsi to tam celý rozsypal, kámo. A nebyl můj. To byl ještě bráchovi přeci. Jo, to je pravda. No. No, takže to jsou vzpomínky na první a teda ještě druhý gym. A aby jsme byli tady 100% upřímní, tak začaly potom prázdniny, si pamatuju. A to jsme se moc nebavili. Ty jsi možná jednou, dvakrát ke mně přijel k nám. Jo. Myslím si, že možná jsme dávali nějaký gym nebo běh. Asi gym spíš. V Pepe Lopez v Chomutově. Pepe Lopez, to si Můžeme Fitko jedině doporučit. Určitě. Mají tam dobrý stroje, proteiny teda hlavně, jo. Ale hlavně kvůli tomu tam nechodíme. Ale dali jsme tam možná taky gym. Ale myslím, že jsem tam přespal. Jo. To byl podle mě 2 dny na víkend. Jo. To je jedno, kámo. Ale aby jsme tady byli maximálně upřímní, tak naše přátelství nevypadalo úplně dobře, protože začaly prázdniny. Lukáš byl většinu času u sebe doma, jelikož nebyl na intru, jelikož svůj byl na bytě, jelikož se z intru stěhoval. Jo, už jsem byl. To potom můžeš vlastně taky zmínit. Můžu. To můžeš určitě zmínit, to bude super. A jelikož Lukáš má svůj byt, který má kvůli tomu, že má blízko školu a ten byt má blízko mýho domu, takže abyste to pochopili, tak jsem vám to chtěl takhle objasnit. A proto právě jsme se proto nám to přátelství vlastně takhle přes to léto docela jako vypadlo. Protože jsem byl v té Plzni, no. Protože jsi byl v Plzni. A pak to zase nějak jako naskočilo. Pak začal školní rok. Pak vlastně začal školní rok. A ty jsi se vrátil zpátky na byt. Jo. A chodili jsme do Pepa. Chodili jsme skoro každý den. Chodili jsme fakt skoro každý den do posilovny. Mě v tu dobu začala škola, to možná bylo super, proto jsme se takhle začali bavit. Mně začala škola až v říjnu právě. Až v říjnu, no. Proto jsme právě v září mohli chodit a to líté, to byly nejlepší, na to nejvíc vzpomínám. Já na to taky vzpomínám. To jsme, tam každý večer hřvali, ničili nohy. Aha. Jo, to bylo super, na to mega rád vzpomínám. A takže nějak naše přátelství nejvíc jako započalo asi v tom září. V září minulého roku, takže teďka to je prakticky rok. Rok 2 měsíce. A je to šílený. Šílený, kam jsme se jako za tu dobu dostali. Abych vám to tady specializoval. Zajímavé slovo. Super slovo. Abych vám to tady upřesnil, tak v tenhle ten čas před 1 rokem jsem měl nějakých 2000 followerů, 3000, tak nějak 2500 followerů, s tím, že jsem v červnu i Lukáš v červnu začínal a Lukáš v tu dobu měl nějaký, nevím, 200 followerů, takže když si to za ten rok vezmete, tak je to šílený progres, ale nejde jenom o ty čísla jsou možná nějaký výsledek na těch sockách, ale my jsme se za ten rok posunuli hlavně jakoby jak osobnostně, viď? Jak jsme vyrostli. Mentálně hlavně. Mentálně taky, hrozně moc. Kdybych měl dát příklad třeba ze včerejška, tak my jsme včera večer šli do fitka, nebo ne večer, už v noci jsme šli spíš do fitka, někdy v 10:30 a my jsme si vzpomněli na to, že pro nás bylo úplně normální chodit do posilovny prostě pozdě v 11 večer, dát si v 10:30 večer v noci Monstra a prostě tam jako makat. A právě včera jsme nad tím zrovna uvažovali, že to je extrémně neproduktivní a chtěl jsem to hlavně zmínit, že jsme se prostě v tomhle tom hrozně jako posunuli, že jsme si tohle uvědomili, no. Že to je extrémně jako neproduktivní chodit v noci do fitka a hlavně se fokusovat jako na ten spánek, jídlo a
to cvičení, no. Je to tak. Ale zase musím říct na druhou stranu, že ty gymy byly skvělý a rád na to Jo. vzpomínám. Jako to já taky, ale z vlastní zkušenosti. Já poslední měsíc snažím chodit spát v 9:30 a je to extrémně dobrý. Snažím se být půl hodiny předtím, ještě bez telefonu, mi to vyjde, sem tam ne, protože ještě něco musím třeba řešit, ale v úplný tmě miluju to. Miluju ten pocit, když se ráno prostě vzbudím a jsem úplně full energie. Ale to už zase odskakujeme, že jsme za ten rok se šíleně posunuli od toho minulého roku září a pak jsme se bavili jako poměrně docela dost. Abyste byli v obraze, tak já se přestěhoval jakoby do Prahy na většinu času, jelikož tady ještě pořád studuju, pokud jste někdo neslyšeli, první díl. A to už se, jako po tom září, v tom září jsme se bavili nejvíc a pak... No a pak jsme se bavili jako normálně pravidelně, že jo? Ale v tu dobu jsme zažívali největší růst, jakoby, ať už na těch sockách, nebo ve fitku, nebo prostě mentálně všema směrama prostě. Yes. A jde to vidět, kámo. Jde to šíleně vidět. Kolik jsme toho prožili, kolik jsme toho prostě zažili a jak tu cestu, prostě jak to táhneme spolu. Je to skvělý. Fakt, jestli někdo nemáte, tak šíleně vám doporučuji si najít. Ono není dobrý prostě si to hledat na sílu, že jo. To jsem si dřív myslel, že kamarády si hledat na sílu je úplně skvělá věc, ale právě... Hlavně je vydržet v té věci a ten člověk prostě časem přijde. Začněte v tom vašem cíli, začněte v tom vašem daném koníčku, nebo nemusíte mít žádný cíl, ale když chcete třeba, nevím, začít prostě plavat, tak prostě choďte na nějaký kurzy plavání, na nějaký skupinový lekce a tam si prostě je tolik možností prostě, jak můžeš potkat prostě toho člověka úplně jako náhodou. Víš, že? Nebo potom na vás někdo vyskočí na Instagramu, že taky plave, je třeba z vašeho okolí, takže se nebojte prostě jít a toho člověka prostě skontaktovat. Je to důležitý, no. Je to, jakože, je taky jako dobrý se naučit být sám o tom budu dělat příští díl, teď jsem to tady možná trošku prozradil, proč je důležitý se naučit být sám, jenom se svojí vlastní hlavou, ale to už zase odbíhám už po několikátý, ale je to super. Je to super mít prostě takhle někoho, se kterým tu cestu táhnete, máte ty společné zážitky. My jsme teďka se třeba s Lukášem delší dobu neviděli a teďka po tom měsíci, jak si prostě zase bavíme o těch všech zážitcích, prožitcích, tak je to šílený. No, maličko se omlouváme, protože teďka nám tady trošku, nechci říct, překazili plány, ale staví nám tady vedle bytu barák, takže možná tam půjde slyšet takový klepání, takže za to se omlouváme, ale nepřestáváme s tím dílem, chceme to dotočit, ale můžeš tady povědět třeba nějakou svou story z minula, nebo když jsme se třeba... Jako... Za ten rok, co se stalo něco? No, nebo proč to je vlastně jako důležitý, víš? Protože dřív si tady to neměl, že jo? Jako co konkrétně myslíš? No jako... Bude to znít divně, ale prostě někoho jako mě, se kterým prostě to potáhneš a budeš jako makat a pušovat své jako cíle a limity. Za ten měsíc, co jsme se nebavili, tak... Myslím předtím, když jsi předtím... Já jsem na to chtěl navázat. OK. Nebo jako ty jsi mě zeptal... Myslím předtím, než jsme se začali vůbec bavit. Úplně. No.
Tak co předtím? No kámo, proč se, Jako, jak, nevím, prostě, no já můžeš, jsem, no, já jsem na to chtěl navázat, teď jsme Ok. se měsíc nebavili. ok. A právě v tom měsíci jsem si uvědomil, jak je to strašně důležitý. Že prostě jsem na to byl, Kámo, ale ty lidi teďka vůbec neví, jako, tak mám to říct. My jsme teďka vlastně s Lukášem, protože oni netuší vůbec, já jsem to nezmínil, že jo. jo, no, tak pojď. My vlastně teďka s Lukášem, bude to možná znít úplně crazy a zvláštně, jo, všichni to nechápou z našich okolí, ale my jsme měli třeba cca před měsícem období, kdy se nám zdálo, že prostě už tak jako se neposouváme a zajímalo nás, jaký to bude, když se s Lukášem nebudeme 1 měsíc bavit, protože my jsme si před tím měsícem jsme si volali každou chvilku, kdy byl nějaký volný čas a ze srandy jsme se prostě hecli, že pojď se přestat bavit na 30 dní. Řekl jsem ti to já, Nejhorší řekl jsem ti to v nápad. tomhle pokoji a ono to možná i trošku něčemu pomohlo, protože za ten měsíc, anebo my jsme hlavně chtěli, aby jsme za ten měsíc se co nejvíc posunuli, některé věci se nám vyplnily, některé věci ne, ale myslíme si teďka zpětně, že to bylo jako crazy, ale super nápad, protože spoustu věcí jsme si uvědomili, to už jsem říkal, no, tak můžeš pokračovat a teďka už ví, protože chápeš, Jasně, předtím jasně. No, jasně. netušili, no. No takže prostě za ten měsíc jsem si uvědomil, jak je to strašně důležitý, protože tam byly přesně ty okamžiky, kdy jsem dělal nějakou věc a neměl jsem tam to, že jsem prostě nemohl zavolat, že jsem tě nemohl zavolat, že jsem ti to nemohl říct, aby jsem s ním třeba poradil, nebo by na to řekl svůj názor. Jo, protože my když třeba tvoříme video, tak vždycky třeba předtím, než ho vydáme, tak ho posíláme tomu druhému a řekneme a zeptáme se ho, myslíš, že to je dobrý, nebo co bys tam třeba změnil, co bys tam udělal líp přesně, a tak... sdílíme takhle Aha. spolu prakticky, kámo, jako všechno, no. Takže to mě jako asi nejvíc chybělo za ten měsíc. Ale celkově prostě, když se vrátím 2 roky zpátky, když jsem začínal cvičit a byl jsem na to úplně sám, neměl jsem nikoho, kdo mě podporoval, tak to bylo jako těžký a teď, když to srovnám, že prostě dáme spolu nejlepší trénink, jdeme prostě, pokecáme, poradíme si prostě navzájem si kritizujeme techniku a prostě pušujeme se spolu, tak je to prostě... My vždycky, když jsme ve fitku, tak já vždycky Lukášovi říkám, že děti cvičí na hovno. Jo, a on potom zase jede bomby proti mě, no. Yes. Ale tímhle s tím vším hlavně fakt chceme říct, abyste začali v tom, co chcete. A důležité je v tom vydržet, i když si myslíte, že to třeba nemá cenu, nebo že nikdy nenajdete toho správného člověka, ale je to prostě jenom o konzistenci a vydržet v tom. Jo, ale chtěl jsem teď si to trochu popletl tu větu, ale... Jak začněte tu věc v tom daném okruhu, prostě té dané věci a ty lidi přijdou, ať už to bude dřív nebo později, přijdou, fakt. Já za tu dobu, nebo my oba dva, určitě můžeš taky potvrdit, že za tu dobu, co jsme začali, tak ty lidi prostě začali přicházet. A začali přicházet ty dobrý lidi, ty lidi, co potřebuješ, co ti prostě pomůžou na té cestě. Ať už tady můžu zmínit třeba, nevím, se Zápem jsem se začal brutálně bavit. Ty se s ním taky docela dost jako bavíš. A je to crazy. Já jsem za to brutálně vděčný a za ten měsíc, co jsme měli spolu tu challenge, tak já si tak hrozně moc uvědomil, jak prostě Lukáš je pro mě jako důležitý jako v tom životě, což jako je crazy. Takže top. No. Co bys chtěl, kámo, třeba ještě zmínit? Napadá ti něco? Třeba Benátky. Jo. To bychom určitě... To by mě třeba v životě nenapadlo, že v 17 prostě zažiju nejlepší trip mýho života.
že prostě pojedeme na kole do Benátek, to prostě bylo šílený. Jo. Nikdy na Ale to počkej, nezapomenu. ještě mě napadla jedna věc, řekneme to za chvilku, OK. ale ještě jsem chtěl říct, že vy pokud kolem sebe ty správní lidi, aby jsme neříkali jenom to super pozitivita a tak vy pokud kolem sebe budete mít ty špatný lidi, tak ty vás brutálně poženou dolů a půjdete taky s nima k tomu dnu, prostě sám k tomu můžeš jako třeba něco říct. To můžu extrémně potvrdit, protože když se vrátím třeba 4 roky zpátky, tak to je přesně to, co jsem zažíval. Já jsem měl kolem sebe samý špatný lidi, který prostě chodili do klubu, nedělali nic produktivního. A já jsem chtěl začít třeba cvičit, nebo jsem chtěl začít běhat a oni se mi za to jenom vysmáli a nepodporovali mě v tom. A bylo to strašně těžké pro mě jim říct, že se s nima dál nechci bavit. Ale teď zpětně musím říct, že to bylo nejlepší rozhodnutí v mém životě. Určitě bych tady teď neseděl, kdybych to neudělal. Jo, a jsem za to strašně rád. A se nějak říká, že jo, pokud se obklopuješ 3 kuřákama, tak 2 kuřákama, tak se stane z tebe 3, no. Jo. A pokud se obklopuješ, tak jsi třetí. No. Což jako je to fakt, abych tady mohl ze svých vlastních zkušeností, ať už třeba u svého bratra, který tohle určitě neposlouchá, tak ten je na tom úplně, třeba si to pustí, třeba si to uvědomí, tak úplně vidím ten rozdíl jako mezi sebou, když se bavím s těma lidma, co od života prostě něco chtějí a ne od života prostě toho, že žijete ze dne na den, že jdete spát, další den vstanete a jdete dělat něco, protože musíte, ať už že jdete do té školy, po škole přijdete, nevíte, co budete dělat, tady prostě scrollujete a ten život máte pořád jako stejný a protože vy, když si ten život nenaplánujete, tak vám ten život prostě naplánuje někdo jiný, no a takhle to prostě je. Takže fakt doporučuji vám se, a i když to bude třeba nepříjemný, i když prostě vám to bude blbý, tak prostě jděte a řekněte těm lidem, že prostě se s nima bavit nechcete, nebo se s nima prostě přestaňte bavit, nic jim ani říkat nemusíte, ale mně přijde, že hrozně lidí se v té době jako bojí být upřímný a je to za mě strašná škoda, kámo. Souhlasím. Víš, že jo. Někdo se nechá svůj život prakticky ovlivnit na několik let, třeba kvůli tomu, že se třeba bojí říct svůj názor. No a že prostě se bojí říct ne a že se s tím člověkem jako, nebo to je tak u všeho, jo. Aha. A ten člověk jako třeba může žít úplně jinak, má ten člověk úplně třeba talent na něco, víš, a může v tom jako růst, takže to je crazy, no. Takže to jsem tady chtěl ještě zmínit. A takhle ke konci, nebo ještě nemáme konec, ale chtěli bychom tady zmínit nějaké naše zážitky, nějaké naše prožitky z našeho kamarádství, takže určitě můžeš začít s tím, co jsi chtěl říct. No, tak kde bych začal? Možná můžeme rovnou začít od toho, že to ani nebyl náš nápad. No, byl to... Proč to tady neříct? Proč to neříct? No, jeden z mých sledujících, nebo jeden z mých vlastně jako takových vzdálnějších kamarádů se mě zeptal, jestli bychom někam nejeli na kole, ale s tím člověkem se úplně tak jako nebavím a nejsme si úplně jako nejbližší, takže já jsem si pak řekl, zeptám se Lukáše, řeknu mu, vezmeme kola a vyrazíme na výlet. A já jsem tomu z začátku vůbec nevěřil, že bys Když jsem to teda upřímně poprvé Lukášovi řekl, tak ten mě poslal do prdele, protože jestli to nevíte, tak Lukáš rozváží ještě pro Volt, aby si přivydělal nějaký peníze. Je to tak. A
jestli jste mladý, tak tuhle tu brigádu můžeme doporučit, protože přitom třeba i děláte nějaký sport, jelikož nejezdíte v autě a můžete právě jako jezdit na tom kole. Dá se jezdit i v autě. Dá se jezdit i v autě, tak... Ale na kole je to určitě to jsem chtěl doporučuji. v rychlosti zmínit, ale ty jsi mě s tím poslal do háje. Ty jsi mi řekl, že kolo nechceš v životě vidět, že to je totálně jako šílený nápad a že si ti do toho nechce, to jsi mi řekl, já jsem hrozně zklamaný. Ale zase musím říct, že většinu mých crazy nápadů, ať už to je, nevím, že, jo počkej, to jsme nezviděli. Co? Že jsme jednou vstali v 5 hodin ráno, byli jsme u mě na horách a šli jsme uběhnout 10 kilometrů asi v minus 15 stupních v kuklách. Ale hlavně jsme to běželi v lese. A běželi jsme přes les. A auta, když naproti nám jeli v absolutní tmě, tak docela si musím říct, že koukali. A no takže to jsem tady chtěl ještě říct, ale jo, teď jsem zase odbočil, ale chtěl jsem říct to, že Lukáš s většinou tvých nápadů jsem souhlasil. S většinou mých nápadů, crazy nápadů, šílených nápadů, prostě souhlasí a to je asi i proč naše přátelství tak jako dobře funguje. Myslím si, že to je jako dost velký jako faktor toho, no. Ale můžeš pokračovat s naším perfektním nápadem. No tak náš perfektní nápad se stal skutečností a stal se ten jeden osudový den, kdy jsme vyrazili z Plzně do Benátek. Jo, dostali jsme nápad, já jsem mu volal s tím, že čapnem kola a vyrazíme do italských Benátek. Jeli jsme tady ještě s Ondrou Černým. Ještě s Ondrou Černým jsme. Kterýho tímhle s tím zdravíme, jestli tohle to poslouchá. A vyrazili jsme. Kdy jsme vyráželi? Někdy... Ráno, brzo. Třeba... Ale myslím jako to bylo v srpnu. To bylo v srpnu, na konci srpna. Bylo to na konci srpna ještě před Lukášovou školou. A nelituju ničeho. Tak je. Jakože na té cestě do Itálie se stalo spoustu věcí, které jsme si nepřáli. Utratili jsme možná víc peněz, než bychom chtěli. Přijeli jsme bolavý, smradlavý, chudý, s rozbitýma kolama na pražský letiště, protože tam jsme jeli na kole a zpátky jsme letěli z italského letiště Trevisa. Treviso to je město hnedka vedle Benátek vlastně. A odtamtud jsme letěli do Prahy, takže přiletěli jsme v tom nejhorším možném stavu, ale plný vzpomínek a to byla asi si myslím si. Jinak, kdybych tady mohl ještě něco říct, tak moje kolo, který jsem měl půjčený od svýho bráchy, tak do dneška má vyfouklý pneumatiky a má... Smontoval jsi to už? Smontoval jsem to kolo při návratu, hnedka na druhý den úplně akční jsem byl, ale to kolo ještě do dneška nemá nafouknutý pneumatiky a je někde zahozený v rohu. Ale já mu ho vrátím. Jo a kdyby to poslouchali nějaký cyklisti, tak jeli jsme na horských kolech. Jeli jsme na horských kolech. První den, to byla ta největší chyba, jsme si dali vlastně za cíl nějakých 210 kiláků. Skoro jsme to dali, no. Skoro jsme si to dali. Byl to obrovský cíl, ale my jsme při nějakých 100 kilometrech, že už byli úplně mimo, že jo. Úplně odvařený, protože já jsme přijeli do Německa. Přijeli jsme do Německa a na nějakým 190. kilometru ve městě, před městem, nevíš jak se, nějak Hogdorf. Tak to nevím vůbec. Nějaký dorf. Si nepamatuju už. Nějaký dorf to byl, ale ono v Německu jich je hodně. Tak na nějakém 189. kilometru přesně. Jo. Někdy před půlnocí jsme měli nepříjemnou situaci, jelikož já jsem začal mít velký problém s kolenem, do dneška nevím, co to bylo, protože jsem u žádného doktora nebyl, protože pak to bylo lepší, ale začalo mi křupat v koleni
a už to nešlo dál. Já jsem vždycky takový člověk, který se snaží až jít fakt jako do těch úplně největších limitů, kdy se snažím mít až všechno jako na krev. A tady to už prostě dál nešlo. No. Snažili jsme se, ty jsi mě snažil, že se nějak odtlačit, ale nakonec jsme posledních pár kilometrů, hrozně mě to mrzí, prostě posledních pár kilometrů jsme dojížděli taxíkem a stalo se to, no. Stalo se. Mrzí mě to, ale takhle zpětně už to je prostě úplně jedno a aspoň máme zážitek. Máme zážitek, bylo to nejlepší. Bylo to super. Takže jestli máte pár kamarádů, nečekejte, prostě vemte ten nejvíc crazy nápad, který vás napadne, vemte kola, vemte své vlastní nohy a vydejte se na ten nejvíc crazy trip nebo cokoliv, na nějakou akci, prostě crazy, o který sníte, tak prostě běžte a nečekejte prostě. Nestojí za to čekat na nějaký perfektní moment, protože perfektní moment nikdy přijít nemusí. Takže to jsem tady ještě chtěl říct. Chtěl bys ještě něco třeba zmínit, něco, cokoliv? Napadá ti něco? Co jsme neprobrali ještě? Hele, už tak asi nějak všechno. Ne, si myslím. Probrali jsme toho dost. No. Takže díky, kámo, jsem hrozně rád, že si vyzvul moji příjmu. Jsem přijmul tvoji výzvu. že si to říkal, že jeden ten týpek v Clash of the Stars. Jo. Že vyzvul jeho příjmu. Jo, to ani nevím. To jsi řekl schválně. Ty jsi myslel, že se to řekl takhle. Já jsem myslel, že jsi to řekl blbě. No nevadí, Lukáš občas nechápe, ale... Ty občas řekneš úplnou blbost. No, nevadí. Ale každopádně díky moc, že jsi mě pozval. Já si myslím, že Lukáš se tady bude objevovat častokrát, víc jako častěji. Máme spoustu témat, co můžeme probírat. A vždycky třeba nějaký téma, nebo nějaký takhle trip, jo. Můžeme to vždycky probrat. Každý 5. díl tady klidně Lukáš může být, takže budeme rádi, když nám hodíte follow na Instagramu. Určitě ho hojte i Lukášovi, protože má taky super videa. Díky, a je to skvělý, kámo. Jedeme dál. Jsem hrozně rád, že jsi ochotnej takhle si se mnou tady pokecat. Yes. A děkuju vám teda, že jste to doposlouchali až sem. Jestli jste třeba jeli, nevím, tramvají, autem, šli jste někde pěšky na procházce do školy, tak doufám, že vám to třeba zpříjemnilo cestu, tady naše povídání právě s Lukášem. Mějte se krásně, makáme dál a určitě nám házejte feedback ohledně tohle z toho podcastu, nějakého zajímavého témata, nebo co jste tady třeba slyšeli, něco cokoliv úplně, tak nám určitě dejte vědět, ptejte se a dejte nám, jak jsem říkal úplně na začátku, vědět, jak se vám třeba daří jít za vaším nějakým snem, cílem, cokoliv, už to moc obkecávám. Mějte se a jedeme dál. Ahoj. Čus.